Ahoj, já tě zdravím. Jak vidíš, je ráno, já tak vyndávám věci z myčky. Ano. Eddie mi pomáhá tady takto, ano. A holky jsou nahoře, ty vstávají. Anička teda už je oblečená do Wednesday kostýmu, ano. A tancuje, podle počítače vždycky tancuje do Wednesday, ano. Kačenku jsem ještě neviděla. Tato vstává, ten má dneska volno konečně, ten byl celý týden v práci, ano. A já, jak dneska teda, co musím udělat? Dneska musím teda uvařit. Budu dělat nějakou omáčku, ano, kuřecí, a udělám k tomu buď to těstoviny. Dneska teda chtěla těstoviny. Ano, udělám k tomu kolínka. Udělám kolínka. Ano, mám ze včera polívku. Jsem včera vlastně nevařila víc než polívku. A dneska jsem si udělala domácí úkoly, protože vlastně v pátek jsme nedělali ani ze včera v sobotu, takže dneska musím udělat úkoly. A já jinak, přátelé, musím stříhat. Takže já dneska mám v plánu, že budu dávat nějaký starý videa, který mi YouTube smazalo na kanál zpátky. Podívejte, teďka koukám nějaký starý videa. A udělám to s Kačenkou. A máme vždycky řekne, jestli to na tom YouTube je. A pokud jo, tak se tím nebudu zabývat. A pokud bude smazen, tak bych to tam dala. Vždycky, ale ještě musíme prohlédnout, jestli vím, není něco, co se YouTube nelíbilo, aby se to taky smazali, jo. Takže teďka koukám, jak byla Anička malinka, tak roztomilý. A právě doktor Kačka jsem koukala, že byl smazen dvě videa, tak Tereska prostě otravuje fotit, že tam mám zpátky, že na nich se koukat. Tak to právě dneska musím trošku upravit, takže to. Takže tak. Jinak včera jsme byli prvně po dlouhý době zase venku, takhle s holčičkama, já a holčičky. Ano, byli jsme u školy na ledě. Ale jako, já to nemám moc ráda ten let, protože se furt bojím, že se něco stane dětem, no, takže to naštěstí ne, ale jak říkám, furt strach. Byli jsme taky u rybníka se podívat. A ne k vodě, jo, tedy. Mám uklizeno. Tady jsem si připravila dva hrnce. Tady to bude na těstoviny, to bude na omáčku. Udělám také skutečného masa, na omáčku, to ještě 100 gramů, to vždycky nám stačí akorát na oběd. Ano, a teďka nakrájem cibuli teda. Tak Anička dorazila, bude koukat na tablet a papat, viď? Mm-hmm. Ano, a já jdu zatím za Tereskou, kterou jsem to ještě nestihla udělat. Ano, první úkol je matematika. Tereska už se naučila na těch prstíkách to počítat, viď? Mm. Už nepoužívá tu tabulku, kterou předtím používala. 84. Ale Tereska má teda tři úkoly. Jak vidíte, teďka dělá tu matiku, ten blad. A pak má ještě Schreiben, písmenko G a Schreiben, opisování, viď? A to máme tady připravený. A to není všechno, pak ještě tu jednu věc. Čekaj, já vám to ukážu. Tohle je to Schreiben. No, to G už máš hotový, jsi říkala, viď? Mm. Ale musíš ještě obsat tadyhle z té strany toto do sešitu. Sem. Takhle Terezička píše. Terezička píše docela hezky, musím říct. Mm. Tak a dále ještě poslední věc, tady máš Geschichten. A to mají toto, tyhle ty věty doplnit k tím obrázkům. Tohle jsme dělali včera. To jsme dělali včera s Frauholzmann. V pátek, mhm. Dyně by šlíbne, ano. To je z toho ta houslovka, ano. Ano, to máš tady třeba tady. Es ist ein Ding, je to jedna věc, viď? Es ist rund, je to kulatý. A tady to D si vygumovalo. Es hat Zahlen und Zeigen. Mm-hmm. Já jsem se tady jednou popis takhle věci, spletla, proto mi chalacme dá tohle. Aha. Já jsem se tady spletla. Ukaž, jak jsi se spletla. 1, 24, 5. No, to je správně, ale ona říkala, že já jsem to nalepila omylem sem a to mělo být tady vedle toho. Aha, no tak to nevadí, no.
ona nedala to skopírovat. Tak dělej dál, jo? Jinak pokojíček máme opět předělaný. Včera jsem uklízela, tak jsem to rovnou rozpůlila opět takhle těma stolama. Na ty dvě půlky, ano. A ta Rezička už tam nechala rovnou i noty. Teďka se zlepšila, přátelé, na kytaru. Ona teďka totiž začala hrát ty akordy a začíná hrát už písničky. Akorát, že jedna jediná nevýhoda je v tom, že jak trénuje ty akordy, který teda jako víc baví samozřejmě, tak ty noty zapomíná, takže my musíme teda trénovat teďka hlavně ty noty. Jako, protože se trochu horší v těch notách. Takže tak. Ano. Tady mám teda jako uklizeno až na tu sedačku, no. Už i můj muž řekl, že se musí koupit nová sedačka, protože to je jako něco. Musíme koupit koženou, no, aby ty chlupy se na to nelepily. A já teda jdu dělat tu omáčku. Holky jsou po jídle. Já už takhle vařím. A teďka jde Kačka s holkama ven, veď? Čupy, čupy. Tak hruba ještě vy pozdraví naše diváky. Ahoj! Nikdo z vás, ahoj! Ahoj! Tak, půjdete se psem nebo bez psa? Bez. Tak jděte. Mám ty rukavice. Jo, já ti je podám, jo? Ty rukavice, Teli. Já je podám. A neuklouznout, jo? Je led. Je krásně, no. Tady ne. No, všude je led. Podívej se. Musíš fakt opatrně. Když tak do domečku můžete vyrazit tady. Tady je nejbezpečnější. Takže koukejte lidi, já teďka předvedu něco takového. Koukejte, my jsme našli s Kačkou takový kuličky, když všechny zmrzly. No, to vypadá jako let, viď? A pak, doufám, že tady... A koukejte, co jsme našli, vždycky listy. Pak jsme našli tohle, kde se odloupalo z rampolíny. Jo, jsem jim odpocky to skládala. No, pak tady je modelína, kuličky. No. A pak tady máme Rider. A tady máme No, takový vzácnosti tady máme. Takže tak, hlavně pozor tedy, až budeš takhle scházet, jo? A koukejte, já mám tady ještě něco vevnitř. Tady klíč, toho otočte. Tak bude jak otočný. A tady mám pokoj. Čík, je to pravda. No, super. Zamknout. A já jdu, jo? Jinak dneska je tady na sluníčku 10 stupňů, 12 skoro. Takže krásný počasí. Zničit je strašný, ale mě třeba hrozně mrzí, když ten Zdeněk Troška, který je opravdu výborný, tak jako a umí natočit veselou hru, že sice natáčí hezký pohádky, ale že prostě ty lidi tu srandu potřebují jak sůl. Tak, jak vidíš, mám hotovo. Omáčka je uvařená, kolínka jsou udělaný taky. Já jsem se tady zpříjemnila čas zatím růžičkovou, holky jsou ještě venku. Ten krásný počasí, sice náledí, ale krásný počasí, sluníčko. Já teďka jdu pro tátu, aby už taky šel dolů. Ten polehává, si užívá toho volna, úplně hotovo. Ano, a nebo bych jsem ještě nejdřív mohla vysát. By bylo ještě lepší, já vysaju. Já musím vyčistit teda vysavač, já jsem se ho včera nevyčistila už.
On má teda tu samočistící schopnost, tuhle ten vysavač, akorát, že pak musíte ještě vlastně vylejt tu nádobku s tou špinavou vodou, že? A to jsem jakoby už neudělala. Ale nemusíte vlastně vyplachovat jakoby celý ten vysavač, to vám vlastně udělá ta samočistící funkce. Ještě kytaru a učení, že šla vlastně ven a nechala si to tady. Tak, já vám je ukážu. Oni si hrajou na dobu ledovou. Tak, vysavač se čistí a já musím ještě tady vydat prádlo a svatit ho. Ano, a už jsem řekla holkám, ať uklidí venku ty věci a že pustíme Eddieho ven. Ups, tak. Tak, holky už jedí. Viděli jste Eddieho, mlsnýho psa, za oknem koukal. A já ještě se zrazu tam dáte, jestli bude jíst, nebo jestli bude ještě ležet. Jak vidíš, jsou tady kočenky v pokojíčku. Holky hrouká na kytaru. A už je 21 hodin, takže my jdeme spát. Já jsem skoro dneska nic nenatočila, já jsem stříhala. Ano, já jsem se rozhodla totiž, že dám všechny videjka, které mi na kanále chybí, které mi byly z nějakého důvodu smazaný. Takže to nám znova. Že malinko poopravím a že teda znova, ano. A teď koukám, že má kačenka nový obal. Ona ho střídá takhle. Říkala, že jsi taky do školy, tak se taky připravovala. A malovala, no, ukážu, co namalovala. Ano, tady. Do toho nového sešitu, který dostala od nějakého toho spolužáka, jak říkala, k Vánocům. Tak namalovala první obrázek. A to je ona. No, krásnice. Vypadá to krásně. No tady tak. Tak ona se tady hraje, viď? S hadem. No. A já vám ještě ukážu holky. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Tak Tereska ještě domí celou, viď? Ale kačenka by mohla zahrát celou, viď? To užijeme správně teďka, co? Zahraješ nám celou na závěr videa? Krásně to už umíš. A Terezičko, umíš zase jinou písničku, jakou to umíš ty? Auf der Mauer. Taky nám ji zahraješ? Auf der Mauer.